se těším! Maminko, to budeš koukat na tady říká. Pohoda jahoda. No teda jde. Se nebaví. Hádám, odkud přichází, že se tolik liší. A nevím, o čem bude psát. Co myslí? Tak mu říkám, ať už zaplatí. A on, že peníze... Ty. Prosím. Co říkáš, Renátko? Ne, ptala jsem se Pavla, že to zapnu. To jsem dostal tu GPSku, tyjo, já jsem si koupil nějaký jako měřící přístroj na vody, jako víš, a to jo. Měří prostě nějaký parametry. A oni mě k tomu zadarmo dali GPSku s těma mapama, tyjo, České republiky, jednak u 10 000, jo. To je dobrý, tu mám. To je dobrý, no, a je to ten nějaký ten E-Trex Legend, tvoje, bez výškoměru, ale to asi nevadí. A to je docela dobrá jako navigace a je k tomu i ta topoček. Nějaká 10 prostě. Jednak u 10 000, jo. To fakt nebo dobrý na kolo. Myslím, že to je 10 000. Když jezdíš po lese. No. Na kole. Já jako, když jezdím po lese na kole, tak to tam znám většinou, jo. Ale tak když jezdíš tam, kde to neznáš třeba, víš? No dobré, no tak já tam zajdu. Se dotkla papíru, co leží před divným chlapem. On se právě vrátil z kosmu, na důkaz nakreslil ležanou osmu. Máš tady telefon? Mám. Máš nabitý? Mám. Na signál? To nevím. Já jsem potřeboval venče, já jsem to nechal, protože ona nějak nemohla. Jo. Tak jenom jestli je v pohodě. A mě až pojedeme dolů, tak abychom jí zavolali. Že? Jo. Že tak to otočí. Já bych chtěl si dosvět tady dva. No. Tak jí zavoláme ze zhora, tady možná signál nebude. No tak jo, nevím, jestli je v pohodě. Třeba nějaká udejchaná. Což já taky. Vzhledem, že je lavinový stupeň 3 až 4, vole, tak bychom měli se zpátky vracet po stejné trase. Ale úplně ne. No jo. Jako tady si myslím, že to není tak to. Tady zrovna se mi to moc nelíbilo, tady tohle. Ten stupeň. Tohle si jeden jako prd.
No ten buben tady, jak jste odbočili, to souhlasím, ale tady jak jsme teď, to je vidět, že ty stromy tady, tady se to neutrhne, tě to drží takhle. To bych spíš měl bobky na tamtom kopci, na tom naproti. Vem, že ti loni to taky nebyl žádnej svah. Pásy teda. Určitě. Já mám strach, ty vole. Tady to hrozně pojede. Tady, a je sundám pod tím kopečkem tam. Pojede všichni svahem. No tady moc ne, vi. Tady přes ty. Ten stíh je dobrý, to není to žádná sračka. Tak gib pro foto. Aspoň víme, že jste tady byli, chlapi. Pas. Tak bych mohl tohle, no. Sěží.